Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dnešní video bych chtěl věnovat komiksovému projektu Znovu zrození hrdinů DC, u kterého jsem sice říkal, že ho jako moc detailně tady sledovat nebudu, ty knížky až na pár výjimek neplánuju recenzovat, ale furt se mě na to ptáte, takže v tomhletom videu, který je vhodný pro nováčky, bych chtěl tak jako představit, co to vlastně to Znovu zrození je a jaký série podle mě stojí za to. Znovu zrození je, dá se říct, přečíslování DCčka. Jo, ti velcí vydavatelé Marvel DC prostě jednou za čas si řeknou, hele, asi nám klesají prodeje, prostě zkusíme udělat něco jiného, zkusíme k těm komiksům přitáhnout nový lidi a všechny série začnou vydávat od prvního čísla. S tím, že třeba vymění autory a dají tomu nějaký směr. A tomuhle se teďka říká Znovu zrození hrdinů DC, v angličtině Rebirth. Jo, pozor, není to restart, jak se vám někteří vydavatelé snaží tvrdit. Jo, není to od začátku. Jo, tady už Superman, Batman, Justice League, všichni fungují, všichni mají nějakou historii, všichni mají události, na které se můžou odkazovat. Jenom je to koncipovaný tak, že ty knížky, co tady vychází, začínají jakoby vyprávět nový příběhy. A že když k tomu přijde nováček, tak by neměl mít takový problém se chytit, že se většinou snaží o to, aby prostě ty týmy vyrážely na nový dobrodružství, na nový mise a aby se moc nenimrali v tom, co se děje v minulosti. Což u některých sérií se to daří dobře, u některých sérií je trošku problém. Všechny Rebirthovky mají jednotný design, v knihkupectví je můžete poznat jako takhle, komiks, kolem něho bílej rámeček, případně si to můžete koupit v Luxoru, kde to má černou obálku, protože variant covery nevím, a všechny ty knížky stojí 300. Případně na netu je můžete sehnat ještě levněji, což je jako super cena za komiks v paperbacku, kolikrát tam jsou puky, který mají, já nevím, 7-8 sešitů a za tady tyhle ty prachy je to úplná krása. Na začátek vyšlo tohleto, Znovu zrození hrdinů DC. Pokud vám někdo bude tvrdit, že byste měli začít tímhletím, tak ho s dovolením pošlete někam, pokud jste nováček. Pokud jste skalní DCčkař, tohleto si klidně kupte, pokud jste nováček, tohleto si myslím, že vás spolehlivě odradí. Tady tahleta věc, která jako připomíná knížku, vyšla v Americe jako tlustej sešit a prostě plnila několik rolí. Jo? Chtěla zpátky přilákat naštvaní fanoušky, který odradila Nová 52, a chtěla právě ukázat lidem, co teďka jako pro ně přinese DCčko. Takže tam tak jako týzuje zápletky, které se budou dál v těch sériích řešit, představuje tam nějaký velký záhady a vrací do hry spousta postav, který právě těm skalním fanouškům chyběly. On je to takový jako preview katalog na hromadu komiksových sérií, které dál u nás třeba vůbec vycházet nebudou. A vy se v tom pravděpodobně budete ztrácet. Ono se to odkazuje na události až před takovou tu první krizí na nekonečnou zemí, která vyšla v DC kompletu. A pokud prostě jste nikdy nedrželi v ruce nějaký jako DC komiks a nemáte to moc načtený, tak jako tady budete dost plavat. Jo, ale myslím si, že to ničemu nevadí, když tohleto odignorujete a půjdete rovnou do těch prvních dílů těch komiksových sérií. A teď se dostáváme k tomu zhodnocení, na který asi všichni čekáte. Já, než se do toho vrhnu, tak by je slušný říct, že já čtu Rebirth hlavně v angličtině, takže nemůžu tady posoudit, jak je to přeložený, jak jsou ty knížky zpracované, respektive dostali se ke mně jako dva český paperbacky, jeden od BBR, jeden od Krve, kvalita je úplně v pohodě, takže myslím si, že všechno to bude stejný. A z těch sérií, co tady vychází česky, jsem nečetl jedinou, a to Justice League, tak k té vám tady nic neřeknu. Jinak, jako když bychom si udělali tlustou čáru a nadepsali slovy sračka, tak pod ní se mi dostali dva komiksy. Tím prvním je Harley Quinnová, což asi není u mě nějak moc velký překvapení, tato série mě nebavila ani v Nové 52. Píšou ji furt ti stejný lidi. A zatímco je jako v té Nové 52. se mi tak jako dokázal vzít na milost a už ta třetí knížka i mě docela bavila, tak tady jsem si jako vzal tu deluxku, za kterou jsem dal, já nevím, 700. Přečetl jsem si dva sešity a znuceně se mi odhodil, protože to má příšerný příběh. Ne, to není příběh, to je pokus o příběh, příšerný humor, je to hrozně nezajímavý a je to hrozně otravný. Takže tohle to letělo okamžitě bokem a Harlina okamžitě skončila. Druhá sračkoidní věc je pro mě Suicide Squad, i když to kreslí Jim Lee, tak tohle je krásná ukázka toho, jak podle mě nemá vypadat superhrdinská týmovka. Je tam prostě spousta akce, ale nulová práce s postavama, protože mají všichni rádi Harley Quinn, taky tlačíme do popředí, protože Harley jako byla ve filmu, že všichni chtějí Harley. A na to, že máme tým záporáku, který má řešit nějaké Black Ops mise, a mělo by to být něco jiného než těch x jiných superhrdinských hrad, kde superáci zachraňují svět, tak je to fakt jako absolutně o ničem.
a místo toho sebevražedního oddílu by tam mohly pobíhat úplně jiný bokostýmovaný postavičky a nikdo by si nevšiml rozdíl, protože to nemají charaktery. Navíc jako ten scénarista ještě tak strašně línej, že aby nemusel řešit, jak se ty postavy dostanou třeba do nějaké základny, tak jim tam přidá novýho člena týmu, který je schopný se teleportovat pomocí nějakých internetových vln, nebo co to bylo za pitomost. Četl jsem dva booky, oba byly stejně špatný a končím. Takže jak Harlina, tak Suicide Squad velký palce dolů, tomuhle bych se vyhnul. Potom máme druhou skupinku komiksů, který bych označil dal do kategorie průměr. Furt jako váhám, jestli budu v nich pokračovat dál, nebo jestli je dropnu. Jsou to komiksy, které mají fajn momenty, které mají blbý momenty. Tady mi do té škatulky krásně spadá Wonder Woman, kterou píše Greg Rucka, který je normálně dobrý, ale ta Wanderka je u něho taková zvláštní. Ta první knížka není fakt moc dobrá. Tady je Wanderka zmatená, stejně jako ten čtenář. Tady je přesně to, že to není úplně ideální start pro nový čtenáře, protože ona vzpomíná na svůj origin z nové 52, promítají se tam vzpomínky z doby před Flashpointem, ona se potřebuje vrátit na ten svůj ostrov Amazonek, ale nedokáže se tam dostat. Potřebuje jít za Cheetah, za svou jakoby záporačkou, aby od ní něco zjistila. Ta se tam skoro vůbec nepředstavuje na začátku. Jako z tohohle komiksu jsem měl hrozně mech dojem a hrozně mě nebavil, ale hlavně jako vrací Wanderku zpátky k Steve Trevorovi, takže to ti fanoušci chtěli, takže ti skalní přívrženci budou spokojení. A potom přijde druhá knížka. Já jsem tak jako nechápavě koukal, protože druhá knížka je prosím vás Origin. Celá druhá knížka je zas ta xkrát viděná šablona, jak Wonder Woman, nebo Diana, vyrůstala na Temisiře, jak se tam zřítilo letadlo, jak potkala Steve'a Trevora, co tam dělal Ares, že už je to trošku šmrtnutý filmem. A na to, jak jako strašně nesnáším číst originy takhle natáhlý, tak je to překvapivě dobře zpracovaný origin. První kontakt Wonder Woman s tím světem patriarchátu, jakoby s tou Amerikou, je tam vykreslený skvěle. A díky té druhé knížce zvažuju, že tomu ještě dám šanci a že si objednáme jakoby další deluxku. Ale Wanderka je v takové jako furt na váškách. Druhá série, která je poměrně kontroverzní, je Batman od Toma Kinga. Je to úplně jiný Batman, než který ho psal Scott Snyder. Je to Batman, který je takový víc jako psychologický, místy trošku víc emo. Ten King ho jakoby neustále rozebírá jeho vnitřní monology a podstatu, proč vlastně je Bruce Wayne Batmanem, co ho žene kupředu. A mě strašně irituje, jak se tady tenhle ten scénarista snaží hrát na něco víc, než je. On si myslí, že je pan umělec a podle mě není. Najdete ale dost lidí, kteří vám budou tvrdit, jak je to skvělý, jak je to úžasný, jak je Batman Toma Kinga ten nejlepší Batman ever. Já u něho trpím, nebo dobře, přečet jsem si první knížku, která byla taková jako nějaká, přečet jsem si druhou knížku, která byla taková jako lepší, říkal jsem si dobrý, zkusím tomu dát ještě šanci, třeba se to rozjede, přečet jsem si třetí knížku, která byla špatná, přečet jsem si čtvrtou knížku, která mě nebavila a s Batmanem od Toma Kinga končím, protože tohle to absolutně není pro mě, jako fakt mě strašně vadí ten styl toho psaní. Ale tady říkám, kupte si tu první knížku a posuďte sami, jestli vás to bude bavit, jako za mě ne. A třetí série, kterou mám tady v té škatulce průměr, a to je prosím vás spoiler, protože já na ní ještě jako jsem neudělal video a budu, tak je to All Star Batman od Scotta Snydera. A tady je ten průměr naprosto oprávněný, protože Snyder v tom svém příběhu má jako prvky, které jsou super a které fungují, a pak tam má prvky, které nejsou zase tak super a které mu moc nefungují, a celá ta knížka trpí tím, že Scott Snyder trpí svým megalomanským komplexem a nemůže napsat jenom obyčejný akční příběh o Batmanovi. On tam musí být přesahy, on si z toho musí jako udělat jako něco velikého a to tomu trošku podráží nohy. Ale zároveň tohle je komiks, který bych vám jako za nějaký ty 3 kila rozhodně doporučil a jako zabaví to. Není to jako žádná špatná. No a teď se dostáváme konečně k těm dobrým věcem. To jsou 3 série, první je Flash, ta první knížka je hodně tlustá, za 3 kila dostanete fakt jako velkou porci čtení a je tady, celá zápletka je hrozně teda jako vykradený Spider Island od Dana Slota, kdy všichni v tom Flashově městě dostanou speciální schopnosti, stanou se z nich takový ti rychlíci a Flash, protože má zkušenosti, tak je tak jako začíná mentorovat. Co mi na Flashovi přijde hrozně super, je, že dává velký důraz i na tu civilní linku, že to není jenom o superhrdinské akci a vztahu, já nevím, Flashe s těma jinýma rychlíkama, ale že i tady jako je velký důraz kladený na toho Barryho Allena, což vlastně nikdo v těch jako rebirthovkách neřeší moc tu svoji civilní identitu, aspoň v těch jako sériích, co vychází tady. Jo, tam jsou všichni takový ti velcí supráci, nemají ty svoje osobní bodlístky a ten Flash má a díky tomu to působí jako hrozně svěže tady z toho rebirthu.
Potom tady máme Green Arrowa, na toho už jsem dělal video, tak si ho klidně pusťte. Příjemná superhrdinská akce. Takhle podle mě měl vypadat ten All-Star Batman od Toma Kinga. Jo, že si to na nic nehraje, máme tady jasně oddělený dobro a zlo. Na straně zlá jako extrémně prohnaná korporace, která dělá nějaký svoje čachry-machry. Proti ní jde Oliver Queen, který se vrací ke kořenům, k takovému tomu boji za sociální spravedlnost, tomu levičáctví, o který v Nové 52 přišel. Strašně rychle to odsejpá, je to dobře napsaný a hodně mě to bavilo. A na prvním místě z celého rebirthu má Detective Comics od Jamesa Tynona 4., na kterém jde krásně vidět, jak má vypadat dobře udělaná superhrdinská týmovka. A Tynion ví, že nestačí vzít bandu okostýmovaných postav a nechat je, ať se mlátě jako v Suicide Squad, ale že právě čtenáře mnohem víc zajímají ty jejich osobní bolístky a osobní trable. Každý z členů toho týmu se tady prochází nějakým vývojem. Některé ty postavičky jsou právě trošku upozaděný, řeší jenom nějaký drobný problémy. To je třeba případ Robina, který by chtěl odjet na vysokou školu a neví, jestli může jako opustit Batmana a Gothama, jak ten na to bude reagovat. Tak tady máme v popředí Batwoman, postava, kterou asi třeba neznáte, tak s tou se tady seznámíte parádně, dozvíte se něco o tom, odkud pochází, o vztahu s její rodinou. Má tu tady jako dobrou akční zápletku, kdy proti Batmanovi někdo jako využívá jeho technologii. A celkově ten komiks jako má skvělý akční scény, skvělý postavy a všechno tady funguje tak, jak má. A za tohle mu jakoby dávám velký palec nahoru. Takže to byly moje rychlonázory na knížky ze znovu zrození hrdinu DCčka. Jako pokud jste nováčci, tak tenhle ten projekt má celou řadu výhod. Říkám, za prvé ty komiksy jsou relativně levný, dostáváte se k aktuálním komiksům, v Americe to fakt vyšlo rok, dva zpátky a paralelně sledujete prostě několik sérií, které se odehrávají v tom stejném čase a které mezi sebou budou mít nějaký crossovery. Jo, pokud čtete Ligu spravedlnosti a Justice League, tak za chvilku bude crossover, kde se tyhle ty dva jako týmy pomlátějí. Stejně tak, pokud čtete Batman a Detective komiks, tak teďka vyšla Noc Monster, kde se jakoby zase budou řešit velký problém, který zaútočí na Gotham. Takže takhle je fajn, jak je to propojený, bude mít crossover Batman s Flashem a prostě pokud vás zajímá DCčko a chcete sledovat aktuální řady, tak to znovu zrození je na to úplně značka ideál. A ještě než se s váma rozloučím, tak dvě organizační věci. Za prvé, dneska v sobotu v 7 večer bude stream tady na YouTube, klasický Q&A, můžeme pokecat o všem kolem komiksů. A za druhé, já to streamování teďka jako poslední dobou tak nějak jako intenzivně testuju, jak to vlastně funguje, nefunguje. A docela mě baví to řešit, když si hraju na PlayStationu, protože u toho aspoň můžu pak jako kecat s lidma, ale nechci tím zároveň spamovat úplně svůj YouTube, protože tenhle ten kanál má jinou roli než streamování her. Takže pokud vás to zajímá, tak si mě přidejte na Twitchi, link je v popisku a tam tak jako partizánsky, když zrovna chci a mám náladu, tak si to zapnu a můžete si mě tam odchytit. To je teda z dnešního videa všechno, díky, že jste se dívali a komiksu zdar.